Będę taka z punktu serca pasma, tego ale dobrze się wie. Jak chce to sobie upytu, no. To performance. Proszę? To performance. Nie widzi rani jakieś. To performance, to atakuje kozę żywota, no. Prawa ta górka, która ma Já jsem to opravdu viděl. To je opravdu viděl. To mě máma. To mě máma moje. Nebude vám chybět? No, tak... Kolik to stojí? Ten... No tak to třeba bych aspoň půl melounu na důchod. No. To nemáme. No. Mě zavřel za pětistovku, že bychom vám ji pak zase schovali do té doby, než to spiskne. Za pětistovku to by bylo dost laciný. Jo, to je tady v rámci našeho programu Květizla. No tak Květizla. To jo, já to říkám, co to je, jasný. Jo? Ale to je pravá urna, možná. Jak za starého dobrýho knížáka. Co? Že to máte jak ze starého dobrýho knížáka. Samozřejmě, řekneš něco, tak já to nechci, aby jsem to říkal. To nechcem taky. Sedni si dávne na ram to a pak to stává. A já nemám čas, musím plavat. Or na moji mámy na prodej. Or z popele moji mámy na prodej. To jsem ráda, že jsme to nepropásli. Já taky, tak už to máme za sebou, můžeme plavat. Počkej.